Fénixův řád byl založen Albusem Brumbálem roku 1970 a měl se stát přímým soupeřem Lorda Voldemorta a jeho následovatelů. Proto bylo třeba pro něj získat co nejvíce schopných a odvážných kouzelníků a čarodějek, ochotných položit život za světlejší budoucnost světa čar a kouzel. Kdo všechno se ale do tak nebezpečné organizace zapojil? To se dozvíte v dnešní Potrově hodince. Stejně jako u videa, kde jsem jmenoval členy Brumbálovy armády, musím ji tady upozornit na to, že jde spíše o seznam nebo výčet postav, které do řádu patřily. Rozhodně si nedávám za cíl tady ke každému z nich vypsat jeho kompletní příběh, spíše se vám pokusím v pár větách přiblížit, o koho šlo, pokud jste se tady s postavou dříve nesetkali. Pokud jde o známé postavy příběhu, jejich život by si zasloužil větší prostor a klidně samostatné videa, tam budu ještě stručnější. Fénixův řád totiž početně rozhodně nebyl nějak malou skupinou lidí, i když ve srovnání se smrtijedy bylo těchto ochránců magického světa skutečně jen hrstka. Uvádí se dokonce takový poměr, že na jednoho člena řádu by mohlo připadat až 20 smrtijedů. I proto mnoho členů utrpělo mnohá zranění a příkoří a mnozí první válku s pánem zla ani nepřežili. Pro účely videa jsem se rozhodl řád rozdělit na dvě části. Na ten původní a na ten, který byl znovu obnoven v roce 1995. Původní byl totiž v roce 1981, tedy po pádu Lorda Voldemorta, rozpuštěn. První si probereme členy, kteří se zúčastnili jen jeho prvního působení a následně se pobavíme o těch, co to s řádem táhli od počátku až k druhému založení. A na závěr se dostaneme k těm nejnovějším členům. Alice a Frank Longbottomovi. Nevillovi rodiče byli oba velmi schopní kouzelníci a zároveň bystrozorové. Stejně jako Lily a James se s pánem zla přímo třikrát střetli a na rozdíl od nich se dožili jeho pádu. Bohužel se ale právě oni stali obětí do zvuku sil temna. Oba byli mučeni Bellatrix Lestrangeovou a dalšími smrtědy, což je přivedlo k šílenství a k životu v nemocnici svatého Munga bez naděje na uzdravení. Benji Fenwick. O Benjim nevíme v podstatě nic a to se pochopitelně stane i u několika dalších členů. O něm je pouze zmínka, když se Harry dívá na fotografii řádu. Dozví se tak od Moodyho, že zemřel dost nehezkým způsobem, protože z něj ostatní členové našli už jen kousky. Caradoc Dearborn. Podobně jako Benji, neznámá postava. Za první války s pánem zla zmizel. Není tak 100% jisté, jak dopadl, jelikož jeho tělo se nikdy nenašlo. Pravděpodobně je ale mrtvý. Dorcas Loučková. Rovněž zemřela při první válce, tu dokonce zavraždil sám pan zla osobně. Edgar Bones. Jeho neteří byla Harryho spolužečka Susan. Stejně tak se Harry setkal s jeho sestrou Amélií, která byla přítomna jeho soudu. Edgar byl při první válce zavražděn společně s celou jeho rodinou. Fabian a Gideon Privitovi. Tito bratři se hrdinsky bránili pětici smrtijedů. Nakonec však padli a nepřežili první válku s pánem zla. Oba dva byli ale opravdu schopní kouzelníci a velmi platní členové řádu. James a Lily Potterovi. Harryho rodiče se přidali do Fénixova řádu společně s přáteli, o kterých tu ještě bude řeč. Právě jejich syn byl označen za vyvolené dítě a tak se postupně jejich ochrana stala jednou z prioritních záležitostí řádu. Jak víme, nepovedlo se to. Nicméně právě oběť Lilyina života za život jejího syna Harryho zbavila řád boje s pánem zla na několik let. Marlin McKinnonová. Tato členka bohužel také nedožila konce války s pánem zla. Zemřela jen 2 týdny poté, co byla pořízena fotografie tehdejšího řádu. Smrtijedi nakonec vyvraždili i celou její rodinu. Peter Pettigrew. Že zrovna Červíček, jak se mu přezdívalo, bude hrát takovou roli v první i druhé kouzelnické válce, by zřejmě čekal málo kdo. Do řádu se připojil stejně jako jeho přátelé ze školy, velmi brzy ale začal fungovat jako Voldemortův špion. A nakonec to byl on, kdo vyzradil Potterovi, jelikož se stal strážcem jejich tajemství. Tento trik navíc přišel draho jeho iniciátora Siriuse, který za něj prožil dlouhá léta v Azkabanu. Jako jeden z mála tehdejších členů ovšem přežil díky jeho schopnosti zvěromagie a několik let skrývání v této podobě. Nakonec ale přece jen zemřel, v závěru druhé války s pánem zla. Máme tak za sebou kouzelníky a čarodějky, kteří byli členy během prvního období fungování řádu. Většina z nich válku nepřežila a právě proto se nemohli stát členy podruhé. Staronových členů bylo i tak, ale poměrně hodně, a teď se na ně můžeme podívat. Albus Brumbál, zakladatel řádu a jeho hlavní vůdce. Jeho příběh je spletitý, ale co se týká fungování této organizace, byl to právě on, kdo vytvořil systém komunikace skrze patrony a kdo zadával členům úkoly a povinnosti, které plnili. Znovu obnovení řádu inicioval po návratu pána zla právě on, bohužel se vítězství nad tímto sokem nedočkal. Zemřel přibližně rok před jeho pádem.
Alastor Moody, původně Bystrozor, neskutečně schopný kouzelník a další velká osobnost řádu. Alastor Moody se ujal vedení právě po smrti Albuse Brumbála a právě on provedl úspěšný transport Harryho po jeho 17. narozeninách a dokonce i o pár let předtím. V tu dobu ale Brumbál samozřejmě řádu ještě vévodil. Za celý život se potkal s mnoha příkořími, přišel o několik částí těla, nakonec ale zemřel právě díky zmiňované přepravě vyvoleného. Zasáhla ho vražedná kletba, zřítil se z koštěte a jeho tělo nikdy nebylo objeveno. Aberforth Brumbál. Bratr geniálního Albuse neměl s bratrem ideální vztah, přesto ale byl ochoten ho následovat v myšlenkách, které měl podporovat Fénixův řád. Během prvního období se ale příliš nezapojoval. Daleko důležitější roli sehrál ke konci příběhu, kdy to byl právě on, který pomocí zrcátka zjistil, v jaké šlamastice jsou Harry a jeho přátelé. A za pomoci doby ho je dostal z Malfoyova sídla. Sám pak napomohl projít hlavní trojici do Bradavického hradu a zapojil se do bitvy o školu. Arabella Figová. Jediný moták, který se stal členem řádu. Její činnost v období první války není příliš známá, později to však byla právě ona, kdo měl mít na očích Harryho. Jako chlapce ho dokonce několikrát hlídala, což mu ale nebylo příliš po chuti. Podle jejich vlastních slov se k němu nechovala příliš hezky, aby se nezdálo, že k ní chodí rád, aby ho teta Petunie k ní nepřestala posílat. Největší pomoc řádu ale prokázala svědectvím při Harryho disciplinárním řízení, kde působila jako důležitý svědek. Dedalus Kopál. Zajímavé, že toto je jeden z kouzelníků, se kterým se Harry setkal nejdříve. Když ještě netušil nic o svých kouzelných schopnostech, potkal Dedaluse na nákupech s tetou Petunií, kdy mu Kopál vyjádřil obdiv úklonou. Harry však v tu dobu vůbec nemohl tušit proč. Znovu se s ním setkal i v děravém kotli při první cestě na Příčnou ulici. Co se týče řádu, v prvním období opět nevíme, co přesně dělal. Později to byl ale jeden z hlídačů Harryho na Zubí ulici a později třeba zařizoval ukrytí Dursleyových před Harryho ukrytím po 17. narozeninách. Elpheas Dodge, spolužák a přítel Albuse Brumbála, by asi jen těžko nemohl být členem řádu. Právě s ním se měl budoucí ředitel školy čar a kouzel vypravit na cestu kolem světa po dokončení studií. Rodinné události mu v tom ale zabránily. Po smrti svého přítele to byl právě on, kdo o něm napsal do novin článek Vzpomínka na Albuse Brumbála. Emelina Vánsová. Podílela se na přepravě Harryho na Grimaldovo náměstí 12. O necelý rok později byla zavražděna v okolí čísla 10 na Downing Street, kde dost pravděpodobně dávala pozor na mudlovského ministerského předsedu. Mundungus Fletcher. Tento drobný zlodějíček a neúplně čestný člověk se takovéto organizaci hodil. Měl kontakty a informace u osob, se kterými by se většina členů nikdy nesetkala. Mundungus navíc v rámci řádu nakonec hrál daleko větší roli, než by kdo čekal. A možná než on by sám čekal. To on přišel s nápadem vytvořit 7 potrů, i když ho sám teda nevymyslel. A také to byl on, kdo Harrymu mohl říct, kam se poděl medailonek Salazara z Miozela. A protože ho ukradl. Remus Lupin. Do řádu vstoupil stejně jako jeho rovesníci a zůstal v něm až do bitvy o Bradavice, která se mu stala osudnou. O jeho životě bychom mohli mluvit dlouho, stejně jako u několika dalších postav, a tak vypíchnu vždy jen pár základních věcí. Remus byl vlkodlak, později se mu podařilo učit jeden ročník na škole čar a kouzel. Řádu byl užitečný právě díky styky s vlkodlaky. Později se dal dohromady s další členkou, Nymfadorou Tonksovou. Rubeus Hagrid. Poloobr Hagrid byl Brumbálovi velmi zavázán, takže možná i proto neuvažoval nad tím, že by účast v řádu odmítl. Jeho největším úkolem byla zřejmě výprava za obry, kterou provedl v létě mezi Harryho 4. a 5. ročníkem. Ta se ovšem trochu protáhla díky jeho bratříčkovi Drápovi. Původní cíl byl však přesvědčit obry, aby se nepřidali k pánovi zla. Bohužel ale tato mise nedošla svého cíle. Severus Snape. Původně smrtijed, ve výsledku ale možná nejodvážnější člen řádu, který pro něj vykonal mnoho. Dá se říci, že se do něj přidal v momentě, kdy zjistil, že věštba, kterou vyslechl a předal svému pánovi, by měla vyústit ve smrti jeho lásky Lily Potterové. Oslovil tak Albuse Brumbála a požádal ho o schůzku, od které se stal dvojitým agentem. Podobnou funkci měl v první i druhé válce, jejího konce se ale nedožil. Zemřel v chroptící chýši. Jeho vzpomínky, ale i mnoho dalších činů právě nakonec přispěly ke konci temného období. Sirius Black. O Harryho Kmotrovi jsme na tomto kanále mluvili opravdu často, a tak jistě víte, že to měl být právě on, kdo vyzradil Voldemortovi své přátele. Přestože tento čin udělal někdo úplně jiný. Sirius si odseděl dlouhá léta v Azkabanu a i po svém útěku se musel skrývat. Časem se stal fakticky vězněm ve svém vlastním domě. Jeho výprava na ministerstvo s dalšími členy řádu ho bohužel stála život.
což způsobila jeho příbuzná Bellatrix Lestrangeová. Sturgis Tobolka také se podílel na Harryho přepravě na Grimaldovo náměstí. Později měl jako člen na ministerstvu strážit místnost věštěb. Byl ale očarován a do místnosti se sám zkusil vloupat, přičemž byl chycen pracovníky ministerstva. To oslabilo nejen další eskortu Harryho, ale i zbytek řádu celkově. Přišli totiž o jeden z kvalitních neviditelných plášťů. No a na závěr tu máme v uvozovkách nováčky, tedy ty, co se k Fénixovu řádu připojili až po roce 1995. Kingsley Pastorek asi netušil, že po rozpuštění řádu zaujme pozici ministra kouzel. Předtím ale na ministerstvu také působil jako bystrozor. V rámci řádu vykonal mnoho úkonů, zúčastnil se obou Harryho přeprav, bojoval na ministerstvu, varoval své přátele na svatbě po pádu ministerstva a nakonec se postavil i pánovi zla v bitvě o Bradavice. Minerva McGonagallová. Proč nebyla členkou již prvního seskupení řádu, není úplně jisté, ovšem už tu dobu bojovala proti Voldemortovým silám. Respektive spíše získávala informace díky své schopnosti zvěromagie. Ředitelka Nebelvíru byla jistě dost významnou postavou a nemyslím si, že je nutné úplně rozvádět všechny její činy. Každopádně se nakonec stala prozatímní ředitelkou Bradavic. Arthur Weasley, Bill Weasley, Charlie Weasley, Molly Weasleyová, Fred a George Weasleyovi a Ronald Weasley. Tato rodina nemohla v řádu prostě chybět. Postupně se s dovršováním 17. narozenin připojovali její členové do Fénixova řádu. Každý z nich měl samozřejmě jiné úkoly a jinak napomohl ke konci války se zlem. Pan Weasley hlídkoval na ministerstvu, což ho stálo několik nepříjemných chvil v nemocnici svatého Munga. Molly se stala jakousi matkou řádu, kdy udržovala hlavní štáb chodu. Určitě ale překvapila při bitvě o Bradavice svým zásahem Bellatrix Lestrangeové. A vlastně všichni se této bitvy zúčastnili. U ní se objevily i jejich další děti, syn Percy a neplnoletá Ginny. Tady ovšem rodinu postihla tragédie, kdy Fred nepřežil výbuch v místnosti a zemřel před zraky svého bratra Percyho. Hestie Jonesová. I ona pomáhala Harryho dopravit do hlavního štábu před jeho disciplinárním řízením. Dalším známým úkolem pro ni pak bylo, že měla na starost společně s Dedalusem Kopálem přepravu Dursleyových do bezpečí. Nymphadora Tonksová. Bystrozorka s podivuhodnou schopností metamorfomagie se stala pro Harryho velmi oblíbenou členkou. Například ho zachránila ze spěšného vlaku před 6. ročníkem, kdy ho Malfoy znehybnil na podlaze. Později se po dlouhém trápení a vzájemném nepochopení dala dohromady s Remusem Lupinem a měla s ním syna Teda. Bohužel ho ale se svým mužem nevychovala. Zemřela i s Remusem při bitvě o Bradavice. Flair Delacourová. Přítelkyně a později manželka Billa prokázala schopnosti už tím, že se stala jednou z šampionek turnaje tří kouzelníků. Prostě to nebyla jenom hezká tvářička. A když už jsme u té tvářičky, ta se jí jednou celkem změnila. Akci 7 potrů totiž působila právě jako jeden z nich a napomáhala Harryho přepravě. Její i manželovo obydlí, Lasturová vila, se pak stala i útočištěm pro další členy řádu, respektive pro Harryho, Rona a Hermionu. Hermiona Grangerová, jedna z nejnadanějších studentek, Harryho přítelkyně, budoucí Ronova manželka a tak dále, vždyť to znáte. A Harry Potter. I kvůli němu řád navázal na svou funkci po návratu pána zla. Tohle byl kompletní výčet členů, který teda vychází především ze seznamu dole v popisku. Nemáme k dispozici žádný přesný dokument, kde by bylo uvedeno, kdo všechno tím členem řádu byl, a nejlépe nám k tomu asi slouží popis fotografie, což není úplně ideální zdroj. Já doufám, že se vám video, ve kterém jsem se vám pokusil přiblížit všechny členy Fénixova řádu, líbilo, a pokud ano, mohli byste tady určitě dát like a případně odběr, pokud ho tady ještě nemáte. Kanál můžete i přímo podpořit přes tlačítko Připojit se a teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát, abyste se tady zase se mnou setkali u nějakého dalšího videa, třeba zase u Potrovy hodinky, magické sedmičky nebo prostě u čehokoliv, co se tady někdy objeví.